tomto třetím a pro tento článek posledním videu si porovnáme dva aktuální rivaly na poli high-endových Android telefonů. Je to aktuálně představovaný Samsung Galaxy S a HTC Desire. Začneme tedy srovnáním té konstrukce. Jak vidíte na první pohled, je celkem jasné, že ten Galaxy je o něco větší. A to jak na výšku, tak i na šířku. Co se týče tloušťky, na tom by měl být trochu lépe ten Samsung, ten by měl být o pár milimetrů hubenější. No ale všechno to, jak vidíte, vyplývá hlavně z rozměru toho displeje, protože Desire má u lopříčku displeje 3,7 palců a Samsung Galaxy S plné 4 palce. Když už jsem u těch displejů, ty mají stejné rozlišení, avšak Samsung nabízí svoji vylepšenou technologii Super AMOLED, kdežto Desire používá běžný AMOLED display, který mimochodem také vyrábí Samsung. Když zůstaneme na přední straně, vidíte, že se ty telefony liší i v těch ovládacích prvcích. Desire má klasicky celkem, dejme tomu, 5 tlačítek. Tlačítko pro návrat domů, tlačítko pro menu, tlačítko pro šipku zpět, tlačítko pro vyhledání speciální a tady tento optický trackball, který slouží zároveň jako potvrzování. Samsung se vystačí takto pouze se 3 tlačítky, které už jsem ukazoval, a to je to menu, šipka zpět a domů. Co má Samsung Galaxy S oproti Desire navíc na přední straně, je tady ten fotoaparát pro videohovory. Jak vidíte, oba telefony postrádají schodně spoušť fotoaparátu. Desire má vypínací tlačítko nahoře a Samsung tady vlevo. 3,5 mm jack konektory jsou schodně na horní straně, avšak Samsung si tady nechává i ten systémový konektor micro USB a Desire ho má na spodu. Co se týče zhodnocení kvality té konstrukce, tady bych řekl, určitě vyhrává ten HTC Desire, protože nabízí jak kovy, tak myslím i mnohem kvalitnější nebo kvalitněji vypadající plasty. Ten Samsung, jak jsem ukazoval v minulých videích, opravdu vypadá tak trochu pochybně a celkem řekl bych levně, nebo ty plasty opravdu nebudí nějakou velkou důvěru na to, v jaké se nacházíme kategorii telefonu. Ještě jsme se nedívali na zadní stranu. Tady vidíte opravdu ten rozdíl. Samsung nabízí lesklá záda, takže se ušpiní, když to Desire má záda matná, pogumovaná, takže se velice pěkně drží v ruce. Co se týče hardware výbavy uvnitř těch telefonů, tak asi nemusím moc připomínat, že oba telefony běží v podstatě na podobném základu. Oba mají 1 GHz Snapdragon procesor a podobné množství paměti RAM. A zároveň samozřejmě běží i na stejném základu operačního systému, to je Android od Google. Samsung v této chvíli běží ještě na verzi 2.1 a Desire právě v těchto dnech nabídl oficiální aktualizaci na verzi 2.2 Freo, takže zde už mám nahránou verzi 2.2. Pro ten Samsung ta verze 2.2 samozřejmě přijde také, ale aktuálně ještě není oficiálně k dispozici. My se takto zběžně podíváme i na porovnání těch obou prostředí. V podstatě oba dva telefony už jste velice podrobně viděli jednak na videích, jednak na screenshotech, na našich stránkách představovány, takže to asi nebudu nějak pitvat moc do podrobností, ale tady to posouvání na těch plochách tady zůstává stejné, ale každé to uživatelské prostředí nabízí trochu jiné widgety a trochu jiné uspořádání. Jenom připomínám, že Samsung nabízí uživatelské prostředí TouchWiz a u HTC je to prostředí Sense. Tady, kdybych vyslovil nějaký svůj subjektivní názor, tak řeknu, že asi to prostředí HTC Sense je trochu propracovanější a myslím si, že i hezčí, nabízí mnohem víc těch widgetů, než je tomu u Samsungu. Toho jste ostatně i v předchozím videu viděli, že těch widgetů tam není tolik, jako když. Když se podíváme na nabídku toho HTC, kde těch widgetů je opravdu neporovnatelně víc od HTC přímo. Další rozdíl
nabídka aplikací se v Samsungu posouvá do strany, v Desire ze zhora nahoru. Tady myslím, že je to celkem jedno pouze o nějakých osobních preferencích, ale myslím si, že ani jedna varianta nemá nějakou zásadní výhodu nebo nevýhodu. Co se týče nějaké té svěžnosti, myslím, že díky té hardwareové výbavě na tom jsou telefony, oba dva telefony velice dobře a nemá mít tedy v podstatě co vytknout, co se týče opravdu rychlosti a pohodlnosti toho ovládání. Zde asi teďka na to nemáme úplně čas, ale kdybychom porovnali, udělali nějaké testy prohlížečů, tak asi by na tom Desire nyní byl lépe, protože má ten nový operační systém, který má mnohem rychlejší jádro zobrazovací pro JavaScript a další technologie. Ale ten základ je v podstatě podobný. Navíc Samsung pravděpodobně velmi brzy dožene, když dostane svůj update na verzi 2.2. Pokud si vybavíte specifikace obou dvou telefonů, tak zjistíte, že oba nabízejí fotoaparát se shodným rozlišením, tedy 5 megapixelů. A od této chvíle, kdy je Desire updateovaný na verzi 2.2, dokonce nabízí i stejné možnosti natáčení videa, tedy oba telefony dokáží natáčet v HD ready rozlišení. Takže tolik z velice rychlého srovnání obou dvou rivalů. Můj takový osobní závěr z toho je ten, že pokud opravdu chcete co největší displej, tedy více prostoru na užívání, ten displej Super AMOLED u Samsungu je navíc ještě o něco pěknější než u toho Desire díky té technologii Super AMOLED, tak volba by mohla padnout právě na ten Samsung. Pokud chcete přeci jenom o něco málo kompaktnější telefon, můžete jít do Desire. Jinak co se týče těch možností a schopností těch telefonů, jsou na tom podle mě velice vyrovnaní. Rozdíl je v těch uživatelských prostředích, což spíše záleží na osobních preferencích. No a takový hlavní rozdíl bych viděl asi mezi těmi telefony i v tom zpracování té konstrukce, jak už jsem ukazoval. Ten Samsung používá trochu méně honosné materiály a navíc myslím, že i ta hardwareová tlačítka na Desire jsou přeci jenom lepší než tato senzorová u Samsungu. Takže já doufám, že jste si udělali nějakou malou představu o tom, který telefon by vás více zaujal v případě, že se mezi nimi rozhodujete. A já vám děkuji za pozornost, za sledování všech tří videí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa na mobilne.cz.
Desire.